Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Řekla jsem si, že si tady spolu teďka se večer takhle sedneme. A téma, který bych na vás měla připravený dneska, nebo co bych vám ráda natočila, co bych vám ráda řekla, je něco, na co se mě docela často ptáte, a to jsou jaký zdroje informací, protože v dnešní době je spousta informací a někdy už je to takový až přehlcený a chápu, že pokud vy se do tohohle tématu celého jako fitness teprve dostáváte, tak je toho na vás moc všude a nevíte, kam dřív skočit, nevíte, kam se dřív dívat. Jeden tvrdí A, druhý tvrdí B, další tvrdí, že A je špatně, další tvrdí, že B je špatně a vy z toho máte prostě takovouhle hlavu a odkud brát informace, odkud vzít nějaký, nejenom ty basics, ale prostě i něco, ať už je to z tréninku, ať už je to ze stravy, něco, co prostě vám dá i něco víc, než jenom takový ty základy, které už všude určitě znáte, tak budu pro vás tady mít weby, budu tady pro vás mít YouTubeový účty a věřím, že to jsou lidi, který budete i rádi sledovat, který vám něco předají a který mají opravdu rozumný, relevantní informace. Takže pohodlně se usaďte, jdeme na to. Tak na úvod tady chci říct, že ať řeknete cokoliv, ať řeknete jakýkoliv svůj názor, tak prostě nejenom v dnešní době, to je zcela normální věc, tak prostě ať řeknete cokoliv, že je třeba správný, že je dobrý, nebo že A je správně, B je špatně, tak vždycky se najde někdo, kdo vám řekne pravý opak. Když si na Google třeba zadáte, to je taky takový vtip, no to není vtip, ono je to realita, když si na Google zkusíte zadat, proč je prostě pro vás dobrá čokoláda, tak najdete tisíce důvodů, proč je prostě čokoláda super. Stejně tak, když si tam zadáte, proč je pro vás čokoláda špatná, tak vám zase vyjede tisíc důvodů, proč je pro vás čokoláda špatná. A tady to je jenom příklad, tady neříkám, že čokoláda je špatná, že prostě čokoládu nikdy nesmíš a krovky a podobně. Nebudeme do tohohle celého zabíjat, o tom tady nebe tohleto video. Já tím jenom chci říct, abyste se vždycky nechytali názoru jenom jednoho člověka, ale měli i nějaký svůj vlastní, měli i nějakou svoji vlastní hlavu, dali si spoustu informací dohromady, udělali si nějakou vlastní zkušenost a na základě toho řekli svůj názor nebo si stáli za něčím svým, než jen slepě sledovat, že ten jeden člověk řekl. Taky jsem se spoustukrát v minulosti pletla, všichni jsme se někdy pletli, všichni jsme někdy si mysleli něco, co tak nebylo v životě, nejenom tady v tom fitness tématu nebo v jakýmkoliv tématu, v jakýmkoliv sportu. Takže to chci takhle vyprsknout i na vás, prostě mějte svoji vlastní hlavu u všech názorů a určitě si nechte poradit, ale jak jsem říkala s tou čokoládou, prostě vždycky se najde někdo, kdo vám bude tvrdit opak. Tak jako první tady pro vás budu mít weby. Jsou to vlastně český i slovenský, protože jsem si vědomá toho, že většina z vás nechce číst v angličtině jako třeba Anička, že pokud vás zajímá nějaký anglický weby, nějaké kvalitní informace z anglicky mluvících webů, tak na ty vám dám odkaz dolů, můžete to všechno najít na mým webu, kde právě to je jedna z nejčastějších otázek, takže je to v sekci často kladené otázky a tam máte vyklikaný všechny zahraniční weby, ze kterých byste mohli čerpat, který podle mě mají dobrý relevantní informace, kterých sama já čerpám. Takže ty tady zmiňovat nebudu, budu tady u českých a slovenských. První z nich musím tady prostě tyhle ty lidi zmínit, je Fit Clan tým, celkově jako ten tým já sleduju už asi od roku 2016, tak nějak, když se ještě jmenovali trošku jinak. A vlastně od října 2017 se známe i osobně. Chci říct zase na úvod, všechny lidi, co tady zmiňuju, ani vlastně pořádně nevědí o tom, že tady budu zmiňovat, jsou to jenom prostě moje oblíbený lidi, na který prostě odkazuju někoho, i vy, když jste mi třeba psali do zpráv, tak víte, jsem vás odkázala na některý z těch webů, který tady budu říkat. Takže opravdu to není. A i kdyby bylo, tak bych řekla to samý. I kdyby to bylo sponzorovaný, řekla bych to samý. Takže to je tak na úvod. Pokud jste neslyšeli podcast o spolupracích, poslechněte si ho víc, k tomu asi víc co říct nemám. Tak, Fit Clan už je web, který jede hodně, hodně dlouho. A já tím, že už ho sleduju nějaký poslední 4 roky, tak tam zkrátce vám řeknu, to je web, kde najdete od receptů po různý výživové směry, ať to jsou jaký nejčastější otázky, různý výzkumy tam uvádějí, studie. Hlavně překládají do češtiny, protože chápu, že taky většina lidí, já třeba, mě to nevadí, ale já třeba, když procházím nějaký studie, tak procházím v originále, jako v angličtině. Chápu, že to není pro každého, takže Fit Clan vám ty studie překládá do češtiny a prostě uvádí vám i na ně přímo odkazy
a v návaznosti na to sdílí nějaké svoje názory, dává to do určitých témat, nejčastější otázky tam dává, jak říkám, z oblasti stravy, z oblasti tréninku. V poslední době i hodně z oblasti takový jako psychiky, hlavně holky, vy byste se na tady ty weby měli zaměřit, vy byste se tady ty weby měli projít, protože tam je hodně takový toho psychického a já pozoruju, že tohle většinou, neříkám, že vždycky a jenom, ale většinou trápí primárně slečny. A to vím, že jste vy, že to je většina z vás, protože já vidím ty statistiky, takže holky, prosím, když vám tady ty věci říkám já, když vám je říkají i jiný weby, vemte si z toho něco trošku, ať už jsou to různý témata jako hormonální zdraví nebo psychika kvůli nějakému fyzickému vzhledu a různý tady ty věci, kterým se prochází téměř každá mladá holka. Je to fakt důležité, abyste na tady to nezapomínali, tím stále, abyste to nezapomínali řešit, jako neodsouvali to, že to nic není. Může to být fakt pak větší problém, než si třeba myslíte. Takže to je FitClan a FitClan má i semináře, kterých já jsem se účastnila už od začátku, kdy vlastně jsem za nimi jela i právě na Slovensko a pak byly jednou v Praze a teďka v budoucnu by měly být zase v Praze. Myslím, že když je budete sledovat, takže tam uvidíte, kdy právě v Praze budou, teďka bohužel kvůli karanténě a tak se to muselo celý přesunout, ale fakt na ten seminář, pokud hledáte takový ty basic ucelení, informace, trénink, strava, tam rozhodně vám doporučuji i ten jejich web, tam fakt jako je snad všechno. Další z webů, který by pro vás mohl být hodně přínosný, je Core Training. Tohle je český web, za kterým stojí Martin Snášel. Martina já znám osobně, znám ho z kurzu. Byla jsem u něj už na několika kurzech, byla jsem u něj na osobní diagnostice, byla jsem u něj i na osobních tréninkách, takže troufnu si říct, že s tímhle člověkem mám dost dočinění, abych o něm zvládla něco říct, abych zvládla říct, jak velkou odbornost on má v celém tady tom tématu. Zabývá se primárně těma diagnostikama, tréninkama, sportovcema, všeho druhu. Na jeho webu i Instagramu najdete podle mě hodně jako zajímavé věci, které vás kolikrát tak jako zarazejí. Ale já osobně jako trenéra, jako odborníka na tohleto téma, já vím, že to nemá rád, když se o něm říká, že je odborník, ale já ho za to považuji, já ho považuji za odborníka, projít si nějaké informace od něj a třeba zkusit od něj i tu jenom diagnostiku jako vlastního těla. Rozhodně stojí za to, můžete si ušetřit fakt spoustu věcí. Mně i třeba pomohl s technikama u spoustu cviků, u spousty základních cviků. Díky té diagnostice jsem zjistila, kde mám především mezery, na čem musím pracovat, co se týče mobility, držení těla a tak podobně. Fakt, lidi, tohle vám bude moc nápomocný. Z webu si můžete sice přečíst spoustu hezkých věcí, ale ta osobní návštěva toho kurzu nebo té diagnostiky vám podle mě bude hodně nápomocná. Další, koho tady chci zmínit, je Institut moderní výživy, pravděpodobně všichni znáte. Stojí zatím Lukáš Roubík. Lukáš Roubík je člověk, který já mám hrozně ráda. Dobře se s ním povídá a dobře mluví i na témata ze strany výživy, protože samozřejmě už jak web napovídá, Institut moderní výživy, tak tady nenajdete informace z tréninku, ale primárně z té oblasti stravy. Když si projdete ten jejich blog, tak tam podle mě najdete spoustu užitečných informací, anebo pak taky tak pořádají kurzy. Poslední, koho bych tady chtěla zmínit, jsou Body Hunters, kde vlastně na jejich blogu tak najdete spoustu užitečných informací, co se týče takových těch základů, takových těch nejčastějších, bych řekla, mýtů, otázek, hodně na téma hubnutí, jak si nastavit kalorie, ohledně tréninku, intenzity tréninku, pauz a takovýhle podobně. Ty články nejsou nějaký sáhodlouhý, myslím, že vám můžou spoustu z vás hodně pomoct. Potom mají i takový vlastní programy, kde si můžete nastavit tréninky, kolikrát týdně chcete. Určitý jako sestavený tréninky tam mají, myslím, že to může být fajn odrazový můstek pro někoho, kdo už umí nějakým způsobem cvičit, tady to myslím, že bude mít fajn. Když si projdete ten jejich web, myslím, že tam najdete hodně informací. Tak a přesouváme se na YouTube, moji oblíbenou platformu. Tady musím říct, všechny, které budu zmiňovat, budou zahraniční. Protože to jsou lidi, který sleduju a nebudu vám tady zmiňovat nikoho, koho nesleduju a já sleduju jenom zahraniční. Nic proti nikomu, prostě mě baví to zahraničí a prostě sleduju jenom to zahraničí, takže to vám tady budu říkat. A lidi, který vám tady budu říkat, vám můžou opravdu hodně předat, nemají vůbec nějak těžkou angličtinu, můžete si tam už tak nastavit i titulky v horní části. Věřím, že budete mít ve finále stejně rádi, jako je mám já a prostě něco vám předají. První z nich je moje
oblíbená, úžasná Natasha Ossian. Doufám, že její jméno říkám správně. Myslím, že tak 90% z vás, co sleduje mě, zná i jí moc dobře. Natasha, já tu holku naprosto zbožňuju, celý ten její přístup, celý to, jak má formátovaný videa, jak prostě je to takový vtipný, je to takový nenucený, je to takový přirozený. Já jsem už dřív, že máme hodně společných názorů, je to holka teda z Anglie, nemá nějaký britský přízvuk, abyste tomu jako vůbec nerozuměli, má příjemnou angličtinu. O čem jsou její videa, tak hodně tam najdete tréninky, foodie eating a takové různý nápady na lehký jídla, recepty, ona jí teda intuitivně stejně jako já. Dělala videa i na témata přejídání, čím trpěla v minulosti, přejídání, anorexie, celý tady ty věci a opravdu ten její přístup bych si přála, aby mělo víc a víc holek. Proto jí na vás tady takhle plivu. V první řadě prosím vás, jestli holky chcete někoho sledovat, jakože recepty, tréninky a jako zábavný vlogy a tak, běžte sledovat Natašu, protože Natasha je naprosto úžasná. By the way, spousta z vás už to postřehlo. V minulých týdnech jsem měla jeden z jejich e-booků, z jejich tréninkových e-booků, takže i k tomuhle budu mít v budoucnu co říct, ale o tom až příští videa. Další v pořadí je Jeff Nippert a Jeff je někdo, koho taky sleduju docela, jako už pár let to bude. Má krásně zpracovaný videa, má jako fakt na vysoký úrovni. Najdete tam skvělý videa ohledně tréninku, ohledně techniky, ohledně stravy, jako pár takových videí má taky. Jsou to takový ty většinou častý otázky, jestli tohle může být takhle, víš, že tohle takhle, jestli můžeš hubnout i na takovýchto potravinách. Jo, takový ty otázky, co často lidem jako uvíznou v hlavě, a když to vidí normální populace, pardon za ten název, třeba někdo jí čokoládu a stejně jako to zhubne, tak úplně jako nechápou, nebo že jí po 6. večer, jo, jsou to takový častý mýty a samozřejmě na to se dobře chytají sledující, takže on i jako někdo, kdo má přes 1 000 000 sledujících, tak prostě dělá tady ten formát videí. Jeffa mám strašně ráda, je to takový pohodový, příjemný kluk, fakt vám ho doporučím sledovat. Jediný, co mě na něm trošku osobně prostě vadí, je jeho přítelkyně, která razí takový určitý styl a prostě, kdo jste sledoval celý All In, tak víte, oč se jedná a s tím já absolutně nesouhlasím, takže od té doby jsem od něj trošku opustila, ale pořád si myslím, že on jako má záměry dobrý a on je opravdu chytrý a že je opravdu naturální sportovec, ale názory jeho přítelkyně tam moc nestotožňují, takže ta se tam občas těch videí taky objeví, ale jinak Jeff jako celkově je fakt super. Další tu je John Meadows, neboli Mountain Dog. To je taky někdo, koho sleduju už pár let. John Meadows je jako, když si to rozkliknete nebo podíváte se na ty videa, když řeknete jako, ježišmarja, nějaký jako starý páprda. Tady ten pán jako je oldschoolový bodybuilder, ale můžu vám říct, co on má za informace, jak podává ty informace, jaký má názory, jak i se nebojí prostě říct, že zpětně něco taky si myslel v jeho 20 a taky pak přehodnotil, že dřív byly metody takovýhle a teďka už je to prostě jinak, teď už se ví, že se to dá dělat jinak. Asi to není úplně šálek pro každou 15-letou holku, jako koukat na někoho takového, já ho mám prostě hrozně ráda za tu jeho osobnost, za to, kým je, jaké je, co za názory sdílí a tak podobně, takže John Meadows u mě super, hlavně co se týče ze strany tréninku. Občas tam něco najdete taky z té strany ze stravy, ale ty tréninky se mi líbí, že tam nemá jenom jako bodybuilding, ale i třeba tréninky na rychlost, takový víc jako atletický, který můžou pomoct i jiným sportovcům. Hodně tam uvidíte jeho syny, jeho děti, kteří vždycky jdou s tím jojem třeba nebo tak. Je to takový, asi k tomu musíte nějak prostě dospět, abyste tohle pána, měli rádi, ale já osobně ho hrozně ráda mám a uctívám jeho názory. Takže John Meadows. Jeremy Eater. Teď doufám, že to příjmení neříkám špatně. Jeremy je někdo, kdo má velice propracovaný a velice dobře, krásně, graficky, prostě znázorněný, vysvětlený tréninky a techniky různých cviků. Takže pokud si nejste jistý nějakou technikou nebo prostě s nějakou partií a cviky na ně, tak on fakt jako ta grafika těch videí, já to vždycky čumím a říkám si wow, jak tohle někdo zvládne. Pokud to dělá on sám, nejsem si jistá, pokud to dělá on sám, všechny klobouky dolů. Spousta z vás z toho může hodně
načerpat, když to vidíte prostě graficky, jak co kde vede u tlaku, nebo prostě co jak kde vede u tahu, jak se na to soustředit. Spoustu studií tam i zmiňuje v průběhu těch videí, takže co se týče techniky, Jeremy, super. Hanna Oberg je někdo, kdo v poslední době dělá víc vlogy, než jen takový jako edukativní videa, jak třeba dělala dřív. To ale neznamená, že by tam ty videa nebyly, takže to samý u ní videa s technikou, videa s různýma tréninkama a myslím si, zmiňuji tady hlavně proto, protože vím, že většina holek chce prostě sledovat holky. Málo holek sleduje chlapy a třeba možná víc sleduju i chlapy než holky, ale jsem si vědomá toho, že ne každý to má takhle a Hanna je někdo, kdo trošku podobnej jako Natasha, taky myslím, že to má v hlavě moc dobře srovnaný, netlačí žádný nesmysl, netlačí žádný blbosti a ty tréninky byly vždycky fajn, ten její přístup k tréninku byl vždycky za mě prostě správnej. Je to někdo, kdo se nebojí prostě zapotit, je to někdo, kdo se prostě nebojí dřít a kdo opravdu dře a kdo opravdu vám tady to řekne a kdo je za mě, za ty roky, co jí sleduju, takovej hodně reálnej, takže Hanna je tady pro vás holky, pokud chcete sledovat holky, dobrá volba. Paul Rivelia, ty jeho videa jsou hodně na základě otázek, který mu chodí, takže třeba v jednom videu rozebere jednu otázku a prostě dá celý příklady svých klientů a takhle. Zabývá se hodně přípravama bikini fitnessek, takže i to tam hodně zmiňuje, tudíž spousta těch videí je i třeba o soutěžních přípravách, o nějakých extrémech soutěžních přípravách, třeba manipulace s sacharidama, vodou nebo něco takového. Jeho názory jsou, myslím, pro spoustu lidí zajímavý, přijatelný a primárně jsou z toho okruhu příprav, bikini fitness a hlavně, co tam je hodně, tak víc tam narazíte třeba na takové ty otázky ohledně stravy, protože to většinou se hodně nejčastěji ptají. Samozřejmě něco z tréninku a tak, plus nějaký příběhy těch klientů a myslím si, že tohle by pro vás mohl být celkem zajímavý kanál. Redefining Strange je slečna paní, která hodně dává videa ohledně tréninku, ohledně technik a hodně právě, co vám tady chci říct a co vám může hodně pomoct, takový ty progression. Když chcete třeba dopracovat ke schybu, tak jaký cviky vás k němu můžou dobře dovést. Je taková víc jako kettlebell tréninky, takový víc jako funkční crossfit, něco na ten styl. Hodně jsem tam viděla i třeba mobilitu, stretchingy a takovýhle podobně. Myslím, že tohle by pro vás mohlo být hodně fajn právě z té strany tréninku a že tam jsou určitý ty progression, podle kterých můžete postupovat. Tak a v poslední řadě, protože už to tady tím nechci držovat tohle video, na co se mě taky hodně ptáte, jako sleduju třeba na Instagramu, když se takhle někoho, nebo odkud beru informace, tak když se takhle někoho ptáte na to, koho sleduje na Instagramu, tak na Instagramu stačí rozkliknout to číslo, kde tam vidíte, kolik lidí se on sleduje, tak to když rozkliknete, tak tam projedete všechny ty lidi, který on sleduje. Všechny ty lidi, který já tam mám, jsou lidi, který tam chci mít, který mi mají co předat a který ráda sleduju. Lidi, který nesleduju, který za mě nemají co mi předat, co do informací, tak tam prostě nenajdete. Hodně to jsou právě takový ty progression, jak jsem říkala teďka u té poslední Redefining Strange. Hodně jsou to takový ty drills, hodně jsou to takový ty gymnastický drills, na čem se jak zlepšovat, co, jak trénovat, abyste líp udrželi stojku a podobné věci. Protože to je to, co mě momentálně zajímá a na čem momentálně pracuju, takže z tohoto důvodu. Samozřejmě tam jsou i lidi z oblasti fitness, kalistenika a takovýhle podobně. Pokud bych si myslela, že někdo tam nepředává dobrý informace nebo šíří nějaký bullshit, tak ho tam u mě nenajdete. A to je k tomuhle videu už úplně všechno. Já už jsem úplně vymluvená. Půl desátý večer už stačí. Doufám, že vám tohle video bylo nějak nápomocný, že jsem vám dala nějaký dobrý tipy. Mrkněte na všechny odkazy dolů, které budou tady v popisku. Pokud se vám video líbilo, pokud vám něco přineslo, víte, co máte dělat a pokud nejste ještě členy součástí naší YouTube rodinky, hoďte tam ten odběr a já se na vás budu těšit u příštího videa, ve všech dalších videích, na podcastech, podcast běžte sledovat, pokud ještě neodebíráte, běžte sledovat podcast, tam jsem taky každý týden a na Instagramu, samozřejmě.